și era, nu, nebun vecer. Ti mai jos ca pe vecer, ne? Să-i ruvițat. Jako party to byla dobrá. Ale s tím chlastem jsem to trošku přehnal, no. Ještě furt mi je blbě. Jako, já jdu asi dom. Sorry, je mi úplně špatně. Ale zopaknem to. Čau. Čau. No, o tom mrtvém chlapovi nic nevím. To se mělo stát na zastávce, jo. Hej, kámo, máš cigo? Tak jsem se jen zeptal, sorry. Já čekám na autobus. Haló, nepočujem ťa. Viem, čo som videl a počul. Chlape, si OK? Ty vole, on sa asi predrogoval. Snažil som sa mu pomôcť. Stúj, stúj! Mohol by si zavolať záchranku, tam leží nejaký chlap. Vybil sa mi telefón. Však tam nikto není. Teraz tam ležal. Si asi přeumlenej, ne?